aby to zase fungovat. Omlouvám se za menší výpadek. Napište mi, prosím vás, kluci, nechte toho. Napište mi, prosím vás, jestli už mě slyšíte a jestli už je všechno v naprostém pořádku a jestli můžem pokračovat. Tak, mrknu na chat, zapnu to, abych vás krásně viděla. A doufám, že můžeme konečně začít dnešní stream. Ahoj, funguje to, už dobrý. Super, zdravím Lindu, Fineman, Nikolu, Gamříčka, Kubíka, Veru, Terku, Lily, nechte toho. Omlouvám se, strašně mi tady dovádějí psy. Je tady se mnou dneska Bobíček, o kterým bude dnešní stream. Bude toho hodně, co jsem dneska chtěla říct. Zdravím Kubíka. Doufám, že přijde Magic. Doufám, že přijde Patrik, že se tady všichni krásně dneska sejdeme. Mám toho dneska hodně, co vám chci říct, takže kluci, dokud se tady kluci neuklidnějí, tak nevím, jestli to zvládnem. Řekněte mi, jestli vás to moc neruší, protože se bojím, aby tady moc nedělali bugr. Takže už je nás tady krásných 21, to je paráda, hned takhle na rozjezd. Omlouvám se pro začátek za nějaký ten výpadeček, nevím, co se to stalo. Všechno jsem to měla zapojený tak, jak jsem měla mít, ale vypadlo to. Takže všechno by mělo fungovat. Už se tady krásně scházíme, zdravím Kristýnu, zdravím Matěje, tyjo, ahoj Patriku, tak to jsem ráda, že jsi dneska dorazil na dnešní stream. Takže já mám dneska sešítek, zdravím Štefane, já mám dneska sešítek, Čiko, to je oni hrozně, celou dobu tady krásně spinkají, Čiko, ježiš, teď do toho, Čiko. On to tady chce obíjet. Uklidněte se, já se omlouvám. Celou dobu tady kluci krásně hajaj a vůbec nedělají nepořádek. Nechte toho, stop. A teď tady začali úplně nejvíc lítat a vyvádět a honit se. Takže, o čem bude dnešní stream? Kluci. Co s nima mám dělat? Seká se vám to? Menší sekanec. Čiko je číslo, píše Šárka, jo, to teda. Takže ráda bych vám řekla, byli jsme v týdnu s Bobíkem na veterině, takže bych vám dneska ráda řekla, jak jsme dopadli na veterině, mrkneme na psí magazín, jaký byly videa, opět pojedeme přetahovadla, potom mám takovej novej námět, co bych ráda o streamech ukazovala. Potom jsem chtěla říct, že kdyby náhodou někdo chtěl přispět donatem, tak by mohl podpořit Bobíka, který ho tady dneska mám, a vlastně mohla bych mu za to třeba koupit nějaký pamlsky nebo něco takového. Takže můžete třeba dát do poznámky Bobík, a jelikož jsem dneska koukala a teď Bobík žužlá poslední kostičku z bůvolí kůže a mám tady poslední pytlík pamlsku, tak budu kupovat nějaký sušený masíčko. A tak, minule si myslím, že bylo docela zajímavé, jak jsme mrkli do inzerce darování psů, takže pokud byste chtěli, můžeme se zase mrknout. A taky mě napadlo, že bych mohla přečíst nějaký komentáře od vás u videí. A pak ještě tady mám pár maličkostí, takže je toho opravdu hodně, co bych dneska chtěla říct. A samozřejmě bych se taky chtěla věnovat vám v chatu, aby jsme mohli spolu pokecat, aby to byl večerní pokec, nejenom, že kecám já, ale abych do toho vtáhla i vás. Takže děkuju moc, že dneska večer koukáte, a já myslím, že se můžeme na to vrhnout. Kluci, tady prostě dneska asi běž tady zvrhneš pití. Koukám, že mám blbě to světýlko. Nevím jak. Myslím, že se na to můžeme vrhnout. Začala bych právě Bobíkem. Šárka, můžu se tě zeptat, co se stane, když koupíš psa bez papíru? Hele, stane se to, že jsi podpořila množitele. To se stane.
soutěž Šerenčo bude až příští měsíc. Budeme dělat soutěž o nálepku jednou měsíčně. Teď byla vlastně před 2 týdnama, myslím. Takže tak, já si to tady pomalu, ale jistě všechno nachystám, abych vám ukázala vlastně video s Bobíkem. Vy, který koukáte poprvé, tak vlastně já mám, teď to bude týden, mám Bobíka v dočasní péči, on vlastně je z útulku Voříškov a stalo se to, že mu umřel páníček. Nicméně on ten páníček ho už adoptoval v roce, když mu byl rok, tak ho adoptoval z Troji. A 8 let se o něj staral, měl ho, ale bohužel teď on umřel a vlastně ta rodina, která Bobíška podědila, tak se o něj nemohla postarat, takže skončil v útulku a já jsem ho vzala k sobě do dočasní péče a vlastně i do videa jsem dala odkaz, kde je video s Bobíškem a moc bych vás chtěla poprosit o jeho sdílení, protože by se opravdu zasloužil skvělýho páníčka. Protože Bobíšek je sice slepej, má takovej handicap, ale není to na něm skoro vůbec znát, opravdu se orientuje dobře, musí se samozřejmě na to trošku myslet. Jediné, co jsem zjistila, že jako je problém, takže si občas vyleje misku, takže ji nesmím dávat úplně plno. A vidíte ty kluky za mnou, jak tam koukám, jak tam blbnou. Čendo, nechte toho, zloběj, dneska zloběj. Takže Bobíšek je prostě úplně super pejsek na to, že je mu 9 let, tak je jakoby svým způsobem je energický, vůbec na to nevypadá, ale na druhou stranu spoustu dne hrozně rád prospí. Píše Feynman, byl jsem naštvaný, byl jsem s pejskem na kopci a byla tam rozmlácená láhev od vína. Jdeme a najednou vidím, jak stojí ve střepech, tak rychle jsem ho vzal. Ale naštěstí si nepíchl do tla. No tohle úplně nesnáším, protože tady já bydlím kousek od parku a tady prostě třeba v pátek nebo v sobotu, nebo když je někdy v létě hezky, tak tady chodí bandičky chlastat. A oni tady nejenom, že tady třeba rozbijou flašku, ale oni tam i grillujou a nechávají tam spoustu bordelu. Pečivo, teď to jednou zaprší, takže z takovýhle půlky chleba je takováhle, prostě je to hrozný, člověk si chce jít ráno na klidnou procházku a musí brát tyhle ty lavičky obloukem. Takže nicméně jdeme pokračovat k Bobíkovi, aby jsme to nezakecali, četovat můžeme ještě potom. Takže jsem chtěla říct, že vlastně Bobík, ač na to, že má 9 let a je slepej, tak to není zas tak strašně znát, on se hrozně dobře zorientuje ve svém prostředí. No a byli jsme vlastně, ve středu jsme se objednávali na veterinu, na kontrolu, jak na tom je, protože tam bylo podezření, že má něco s ledvinama, to se lehce potvrdilo, má opravdu nějaký tam zvýšený hladiny, já nejsem veterinář, pořádně tomu nerozumím, doporučili mu dietu, což on i nějakou má a bude vlastně teďko, nebo v úterý jsme byli na veterině a tuhle středu půjde na kastraci. Bude mít narkózu nějakou inhalační šetrnou, protože je starší, aby to bylo všechno v pořádku, ale jinak má krevní testy naprosto v pořádku. No a k tomu jeho, jak on nevidí, tak on má vlastně šedý zákal, takže on jako není úplně, že by viděl černo, ale třeba když je hodně světlo nebo takhle, tak se orientuje podle toho. Takže třeba když jste z chodby, otevřu teda zbytu z mýho, otevřu ven na chodbě, kde je větší světlo, tak vlastně on to vidí a jde tím směrem, protože tam světlo, slyšel dveře. Fakt se úplně parádně orientuje, takže Bobík je úplně skvělý pejsek. Tak, já se napiju a mrknu na chat. Patrik, je radost vidět, jak si tak krásně usmíváš. Děkuju, budu se snažit být usměvavá. No, koukám, že tam řešíte pejska s papírama. Já bych vám ráda ukázala video Bobíka, co jsem teďko natočila. Takže mi dejte minutku. Jinak máme 3060, už dokonce 3070 odběratelů, to je paráda. Takže vidíte, že minulý týden jsme trhli 3000 před týdnem přesně a už je tam 3070, takže vám všem moc děkuju. Kolik nás tady vůbec je? Řekněte mi to někdo. Nebo já se podívám, já teď tam překlikávám, tak se rovnou podívám. To ty dva tam hopsaj, to je neskutečný. Buf. Škyt.
skytla prdla omlela. Kde je Klárka? Pak máme Klárku. 22 nás tady. Hele, vy dva, nechte toho. Já nevím, co těm dvou dneska je, že jsou tak akční. Tak, jo. Tady. Jsme tu. Tak. Pardon. Já si to potřebuji jenom všechno. Víte, jak při ten je. Nastavit, přetáhnout, upravit, předělat. Tak, jdeme na Bobíška. Takže já jsem dala před dvěma dníma jsem publikovala video o Bobíškovi. Má už krásných 463 zhlédnutí, což je krásný, děkuju za to moc. Ale určitě si myslím, že by si Bobíšek zasloužil víc zhlídnutí. A minimálně by už si zasloužil... Kluci! Pardon, minimálně by si zasloužil už nějakýho pánička. Takže tohle je vlastně Bobíšek. Já jenom takhle ukážu chviličku to video. Vlastně v tom videu ho tady ukazuju, povídám tam o něm nějaký stručný info, což je i pod videem. A pak vlastně v něm ukazuju, jak je Bobíšek šikovnej, že vlastně Bobík umí krásně sedni, umí pác, vidíte to, a umí i lehni. Takže moc vás prosím o sdílení Bobíška, je to fakt miláček, podívejte se na něj, jaký je to čumprdlík, prostě roztomilej. Já jsem mu chtěla dát na dnešní stream motýlka, zapomněla jsem na to, no nevadí. No, podívejte na ně, jak je to mazel. Prostě je to úplně největší pohodař. Takže moc vás tímto prosím. Odkaz na Bobíškovo video je v popisku. Takže i kdyby nás tady bylo 20, jednou z toho zazdíleli, bylo by to úplně skvělý. A moc vám za to děkuju. Takže já se za vám... Ne, nebudu se ještě vracet, když už jsme rovnou tady, tak mrknem, co se dělalo a co jsme dělali. A za chvilku se... mrknu za váma na chat, jo? Takže před 5 dny jsem publikovala video Legrační Brabantíci, na to se určitě mrkněte, to je sranda. V 19. pokecu, což bylo v pátek, jsme řešili mrtvý štěně od překupnice psu. Dneska bych se k tomu taky třeba na chvilku ráda vrátila. A pak jsem publikovala dlouho slibovaný video, o který jste si psali, a to je ta DIY hračka, to přetahovadlo, který mimochodem jsem si říkala, že bych dneska rovnou zase jedno upletla, protože, což je další věc, vidíte, co bych vám ráda ukázala. Já se vrhnu za váma na chvilku na chat a pak vám ukážu, jak jsem nafotila přetahovadla, jo? Takže já to tady zase překliknu. Šubiduby. Je, teď jsem to přestřelila. Bobíšek furt žužlí, Bobíšek jede kostivo 106. Tak. Ela, hop. Tyjo, kolik nás tady vůbec je? A 24, to je krásný, to je krásný číslo, já to čtu blbě, jo, no to je jedno, vy víte, o co myslím. Čau, Jacobe, ahoj, jak se máš, to jsi teda tady dlouho nebyl. Píše Anna, u nás v okolí někdo chodí a pokládá tu, ježišmarja, někdo se tu dusí. Jo, Bobík tady dělá divný zvuky. A co ty tam hledáš pod tím gaučem? Čekově něco zapadlo pod gauč. Ještě jednou. U nás v okolí někdo chodí a pokládá tu na zem propíchaný buřty jehlama a špendlíkama. Tak teď tu chodíme s kamarádama každý den a sbíráme je. Fakt nevím, k čemu je to vede tohle dělat. Hele, Aničko, já ti řeknu moc dobře, k čemu tohle z toho lidi vede. Protože bohužel je hrozně moc pejskařů, který nejsou zodpovědní. A třeba neuklízej po svých psech, nebo třeba nechají psa celý den štěkat u sebe v bytě.
a takhle. No a vlastně to potom čtve ty lidi, který ty psy nesnášejí a nutí je to prostě, chtějí se jich takhle zbavit. Nebo to je můj názor. Hele, Kájo, poradíš, máme psa, on štěká po všech členech rodiny. Hele, to ti neporadím, to se musíš kontaktovat s nějakým výcvikářem. Kájo, chci se jen zeptat, kdy si budu moct koupit ty přetahovadla. Štefane, dneska vám to ukážu vám to. Mimochodem, když už bys byl netrpělivý, tak v popisku videa je odkaz. Já se jenom jdu podívat, co to Čiko hrabe pod tím gaučem, protože mě to znervózňuje, takže dejte mi vteřinku, hned jsem tu. Ježíš, já už jsem si teď přeseděla noho a už mi brní. Co tam má? Jo. Tak tam byla zapadlá další kostička. Takže Čiko teď bude spokojený, jenom Čenda poslední nemá kostičku. Lejluška, viděla jsi příspěvek Dity Pullman, nebo někdo jí napsal, že je blbost útulkům dávat za psy adopční poplatek a že by si prý radši vzala štěně, které někdo daruje, než z útulku, který prý neví, co ten pes udělá. Hele, neviděla jsem to, ale jelikož Ditu moc dobře znám, a tak se na to mrknu. Děkuju moc. Já si budu psát dneska poznámky, abych na to nezapomněla. Takže píšu si Dita Pullmanová. Game Říčku, video se mi strašně moc líbilo. A dokonce jsem uvažovala, že bych ti udělala nějaké poděkování na Psi magazínu, protože to bylo úplně... Nevím, aby se nerozpadla ta klac, ale já tady jsem si chtěla vychytat nějaký pohodlný sezení, protože na takový pohodlný fatboy, na něm mám notebook. A vlastně já se potřebuju opřít a já, jak jsem vlastně dlouhá a mám tady ten stísněný prostor, aby byl dobře vidět Bobik, tak je to strašně nepohodlný. No, takže já bych vám mohla ukázat, nebo ještě chvilinku mrknu na chat a ukážu vám, protože už teď je půl a já vám toho chtěla dneska tak strašně moc říct. Jacob píše, já se mám skvěle, že jsi dlouho neměl čas na stream, ale dnes přišel počilovat. Tak to mě těší, že jsi se dneska stavil. Já taky tady dneska, já jsem se úplně hrozně těšila tentokrát na ten stream a nevím, proč jsem byla po dlouhý době hrozně nervózní před ním. Takže tak. Ptá se Katrin, můžu se zeptat, jestli máš Instagram? Ano, mám Instagram a jsem tam jako Psí magazín. Ahoj Sissy Games, zdravím, zdravím. Gamříčku napiš, nebo to, já ti udělám poděkování za to video. Fakt bych nějak ráda ti poděkovala, protože to je úplně super, mě to úplně dojalo. Hele, Renčo, já vám řeknu, jak se potkáme na psím dni. Nemusíte si brát tričko, ale vymyslela to Klárka a vlastně označíte se těma odznáčkama Psí magazín. Já je tam budu mít na stánku, takže se nejdřív stavíte na stánek. Já potom určím čas, kdy zhruba budem slavit a kdy budem krájet dort, kdy budem vlastně slavit 2 roky Psího magazínu i Psího magazínu na YouTubeku a druhý ročník Psího dne. Takže tak, Jacobe, mám se úplně parádně, mám se fakt suprově, děkuju za optání, což je i odpověď pro Natáli. Zdravím a dědinku, ahoj. Ahoj Barčo, my jsme povídali o Bobíkovi, tak si pust záznam a teď chci ukázat novej šopík rádoby. A psí den, Lejluško, bude 9.9. Já ti hodím odkaz teďkon do popisku a mrkni se na to. www.psíden.cz a tam se dozvíš všechny informace. Je to 9.9., je to tady v Praze. Ahoj Lucko, zdravím. Píše Terka, Kájo, jsi jedna z nejpříjemnějších lidí, co znám, balíček už je na cestě.
Je, Terko, děkuju moc, to mě fakt potěšilo. Děkuju moc. Angel Dog, zdravím, kdy bude ten psí den a kde bude 9.9. v září v Praze a odkaz jsem hodila už do popisku. Přijde na moje narozeniny, Štefany, no tak se zastav na skleničku. Stav se na skleničku, budem tam bouchat šáňo a budem krájet dorta, protože budem slavit. Renča, Kájo, já tě chci mít za sousedku. Hele, Renčo, to nechceš, protože já jsem stejně věčně v čudu, protože já jsem buď v práci, nebo lítám někde ze psema, nebo lítám na koních, a tak furt někde lítám, nebo točím, furt točím. Vemte si, nevím, jestli jste si toho všimli, ale teď jsem do toho dupla. A vím, že třeba jsem spoustu videí naslibovala, ale ak ty budou, musíte jenom vydržet. Tak teďkon vycházely docela dost videa. A naopak bych teď chtěla trošičku zvolnit, abych taky odpočívala. Určitě, Lejluško, je možné mi poslat balíček. Adresu máš v popisku videa. Píše Jacob, Kájo, chodím tu na streamy a myslím, že psi jsou krásní stvoření, ale zase, když k tobě nějaký přijde, tak se ho bojíš. No hele, já tohle právě mám úplně v obráceně a já bych právě jako trošku třeba ten strach mít měla, protože už několikrát se mi stalo. Naštěstí, ač nemám strach, tak mám hodně rychlý reflexy u hejbacího. Takže třeba jednou jsem fotila psi před obchodem, chtěla jsem se ho pohladit a on mě málem rafnul. Už mě teda pes několikrát rafnul, o tom bych mohla někdy natočit stream sám o sobě, protože mám třikrát prokouslou ruku a mám jednou prokouslej zadek od Ridgebacka. A to když jsem byla mladá. Kájo, na co prosím natáčíš tvá videa? U všech názorových máš moc dobrou kvalitu. Prosím tě, točím na zrcadlovku. Vydrž momentík, abych nezblbla název. Teď mě ten foťák převážil. Mám Nikon D7000 mám, ale měl blbej zvuk. Takže jsem k tomu musela pořídit speciální mikrofon a to je vlastně tenhle ten, na který já vlastně i teď používám na streamy. Za což hrozně moc děkuju. Předminule měli jsme furt problém se zvukem, že jo, což asi víte vy, který koukáte pravidelně. A už je to dobrý díky radám tady na streamu. Takže vlastně já i dobrý zvuk mám díky někdy předminulýmu streamu. Šárka, jsi super, mám tě ráda. Já mám prokousnutý stehno. Jaj, Šárko, děkuji ti moc za příspěvek a přeju, ať se ti stehno brzo zahojí. Au, au, au. Renčo, kolik ta zrcadlovka stála? Hele, už je to hroznej let, já tuhle tu zrcadlovku mám strašně, strašně dávno. A tenkrát jsem si vlastně kupovala úplně kompletně celou výbavu. A stálo to docela dost peněz, protože si nekupuješ jenom zrcadlovku, já jsem si kupovala ještě dva objektivy, blesk, brašnu, teď mám k tomu už i stativ, všechno takový. Takže to stálo hodně peněz, ale dneska už se dají ty zrcadlovky pořídit za docela rozumnou cenu a myslím si, že když se podíváš někde na netu, já na to nejsem fakt odborník, ale myslím si, že se dá už slušná jakoby foťák, zrcadlovka s kamerou sehnat za 10-12 tisíc. Ale fakt nejsem odborník, klidně ať někdo poradí, kdo tomu rozumí víc. Někdy uděláme celodenní stream, hele, Jakobe. Je, Natálie píše, že se jí 9.9. narodil její pejsek. Tak to je hustý, my jsme 9.9. dělali první psí den, takže on se ti vlastně narodil na psí den. 23 lidí, super, děkuju moc. Děkuji moc, že mi hlásíte, kolik tady je lidí, to jsem moc ráda. Jo, a ještě jsme se bavili o tom, že Jacob, že se bojí psů a já právě, že se jich nebojím a že to je právě trošku problém, že bych měla trošku si zachovat jako odstup, protože přesně se těch psů nebojím a oni se kolikrát tváří, že v pohodě.
Minule se mi třeba stalo s Fenkou, byla to Jack Russell Terrier a já u koní a já jsem ji tam viděla tisíckrát prostě, no a teď jsem si měla na klině, teď jsem ji chovala, všechno v pohodě, ona šťastná. A pak jsem ji přiložila v obličej, jako k jejímu v obličej a ona po mně vyjela, takže to bylo fakt jako, ona mi naznačila, ona by mě asi nekousla, ale prostě je potřeba si dávat pozor. Nebo když jsem byla na dovolený vlastně na Bali, tak tam byl kousek od naší jakoby, baráku, kde jsme bydleli, tak byl pes, že jo. A já první den, hned co jsme tam přijeli, tak jsem vyjítla s foťákem a okamžitě za psem. No a jenom, že on nebyl vůbec hodný, že jo, my jsme se přes něj vůbec po té cestě nemohli dostat. Takže jako to bylo docela hustý a bylo si potřeba tam dávat pozor na pejsky, takže to nebylo přesně, že jste potkali prvního psa, jo, ňu, ňu, ťu, ťu. Je nás tady 29, ten už nehraje, děkuju za hlášení. Jo, aha, první psí den byl 3.9. Tak Veru, děkuju za opravu. Děkuju za opravu, to mi nedošlo. Takže, mrknem se na ten e-shopík, teda e-shopík, on to není e-shop, ale je to prostě něco, co vám chci ukázat. Takže já se zase takhle zdrcnu a nachystám si to. Dejte mi vteřinku. Čenda mi tady u toho líže nohu a je to strašně příjemný. Ne, Čenda teď přestal, jsem to zakřikla, sakr. Nebo aspoň sundám obojek, jsem zapomněla sundat obojek, když jsme byli, ježišmarjo, to jednou rukou nejde. Když jsme byli venčit před streamem. Bacha, Čenda, nelesem. Jinak vidíte, jaký je Bobík naprosto totální pohodář, takže když byste náhodou váhali, že chcete poslat donej, tak ho neposílejte mě, ale pošlete ho Bobíkovi, už žužlá poslední kost. Co jsem to chtěla? Fotky. Fotky, ne, mě tam furt leze to OBS studio. Tak, jo, jsem tu. Tak, dáme. Tak, jsme na Facebooku psího magazínu. Vydržte vteřinku. To je dobrý zvuk. Jelikož jste si o to i psali, já jsem nechtěla mít tyhle fotky jako první, nevadí, já to pak přerovnám. Jelikož jste hrozně psali a řešili jsme ty přetahovadla a nálepky a vodnáček a furt kolik stojí a to a takový, tak já jsem teda udělala jakoby, jakože šopík na Facebooku, kde jsem dala všechny ty věci, takže to najdete pod galerii Psí magazín Shop a teďkon uvidíte vlastně aktuálně, co já všechno mám. Projedem ty fotky a pak s váma zase pokecám na chatu. Takže tady to vidíte všechno. Je tady vlastně, jsou tady obě dvě nálepky, které prodávám, jsou tady odznáčky a ty přetahovadla. Tady vidíte, že to je přetahovadlo modro lososové, že měří 45 cm a stojí 80 korun plus poštovní. Já to poštovní ještě musím zjistit, protože to ještě nevím, kolik stojí, je to teď úplně čerstvý. Jo, takže tady vidíte ty lososovo modrý, který jsem dělala, pak jsem dělala modro zelený, pak jsem dělala tyhle, mně se líbí tyhle ty nejvíc, ještě s těma modrýma. Lososovo zelený, ty jsou další, jsem to dneska byla všechno nafotit právě a upravit. Tohle je vlastně placka od značek, jak můžete vidět, ten stojí 35 korun a poštovní k tomu je 38, takže se to už vyplatí jakoby si toho objednat víc, protože vlastně to poštovní stojí víc než samotný od značek, což je na prd, ale třeba na psím dni si to můžete přijít koupit osobně nebo se třeba za mnou stavit v kanceláři na Smíchově, já vám řeknu adresu, když mi napíšete a můžete si cokoliv přijít vyzvednout, nemusíte platit poštovní. Tak, tohle je samolepka, jak vidíte, ta stojí 50 korun. Tady je ta druhá samolepka, ta kostičkovaná, který vlastně mám i stejný vzor, ty trička. Potom chystáme takový balíčky, k tomu bude informace jakoby brzy. Ještě jsem to nedávala, ale bude to brzo. A to budou různý kombinace takovýhle, jak můžete vidět, že to je nálepka, je k tomu přetahovadlo a odznáček. Chtěla bych k tomu vždycky, aby třeba u toho byl ještě nějaký pamlsek nebo granulky a bude to zhruba balíček za nějakou jakoby akční cenu, že to třeba bude za 200 jeden ten balíček a bude tam mít jakoby různý ty věci.
a vlastně tím podpoříte psí magazín anebo určitý projekt, který zrovna budete vybírat. No a pak dál máme trička, jak vidíte tady, s logem psího magazínu. To ještě musím trošku víc probrat, protože už si nepamatuju, jaký tady mám různý velikosti, ale vlastně vidíte, že je to takovýhle tričko psí magazín. Mám jich tady asi 30 zhruba různý velikosti, takže to bych ještě tady doplnila na Facebooku, jako jaký mám vlastně velikosti a počty, abyste věděli. Je, teď jsem cvakla na něco, co jsem nechtěla, doufám, že se to neotevře. Nevadí, otevře. Jdu za váma zpátky na chat a napište mi, co se vám z toho líbí nejvíc a jaký barvy třeba by mě zajímalo, jestli se vám to třeba vůbec líbí. Tak. Pup, pup. Gamříček píše, že bude točit víc těch videí. Super, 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 děkuju. A někomu se to občas seká. Kaj, už kam pojedeš na dovču? Hele, vůbec nevím. Vůbec nevím. Hele, Kláry, nemusíš ten PM shopík zrušit, klidně to nech, ale já vždycky, když přijde nějaká objednávka, tak ti to přeobjednám. Ale chtěla bych to mít takhle pohromadě, protože pro mě je hrozně složitý to přeposílat těm lidem a je lepší, když bude jedna galerie na psím magazínu. Veru píše, že se jí nejvíc líbí přetahovadla a trička s růžovou. Renča píše, já chci všechno. Šárka, nechceš triko jiné? Hele, já bych chtěla spoustu různých trik a spoustu různých produktů, ale ono to není vůbec jako levný to nechávat vyrobit. Ale budou i nějaký tílka, budou i pánský trička, ale to všechno je hudba budoucnosti, pomalu, ale jistě. Jaký máš názor na labradorské retrievery? Jsou to nádherný psy a pokud nejsou nějaký sprskaný, přešlechtěný, tak jsou i skvělý povahově. Mám i trička s modrým pejskem. Mám trička modrou kostku. Mám. Teru už píše, že by se líbilo fialovo-bílé přetahovadlo. Akorát ta bílá by se hrozně brzo zašpinila, si myslím. Koukám, že Bobíšek ustavičně žužlí. Nikola píše, já bych chtěla tričko. Ahojky, jak objednám to tričko? Hele, všechno objednáte na info@psimagazin.cz. Napište mi ještě, kolik nás tady je, ať vím, prosím, děkuju. A já vás to tam s váma všechno po mailíku vyřídím, budeme pomáhat Klárka. A musím se podívat, kolik tady mám, protože pro vás budou ideálně M-ka, protože já třeba jsem taky hubená a to M-ko mi sedí. Já se vám sama pak třeba ukážu na nějaký fotce, abyste to viděli. A ještě změřím ty centimetry těch triček. Patrik, jaké plemeno by si mi doporučila? Ideálně nějaké energetické, protože kondičně běhám. Hele, já bych ti doporučila zajít do útulku a najít tam toho nejenergetičtějšího voříška. Když je to nějaký dobrý útulek, tak oni většinou ty pejsky docela znají a řeknou ti jeho povahu. Není to kolikrát pravda, že ti v útulku o tom psovi nic neřeknou, nebo třeba je spoustu psů v dočasné péči. Já jsem třeba teďkom viděla pejsky z romských osad ze Slovenska a tam jsou úplně tak nádherný voříšci. Takže já bych ti doporučila kříženečka. Gamříčku určitě dám potom to tvoje video do popisku. Já o něm něco natočím, nech se překvapit a určitě tam bude odkaz, protože si zasloužíš co nejvíc odběratelů. A hrozně bych, pokud by si chtěl, mohli bychom třeba spolu začít nějak spolupracovat, že by si točil videa, já bych ti třeba poradila co a jak a dávala bych i tvoje videa na psí magazín a to je výzva i třeba pro vás, pro všechny ostatní, kdybyste chtěli, tak já můžu publikovat vaše videa a budu tam pak dávat i odkaz na váš kanál, abych vám třeba udělala i trochu reklamu a když by toho bylo víc, tak to sestříhám. Aha. 30 nás tady je, to je krásný číslo. Zdravím všechny sledující. Ježišmarja, co to bylo? Co pak, Čiko, on tady úplně vyskočil. Wow.
Kdy a kde se koná ten psí den? Kateřino, koná se v Praze a podívej se na webovky www.psíden.cz. Já jdu napsat Klárce, protože mi přijde divný, kde je. Prosím tě, co ty tady blbneš? Já tady máš tu kostičku. Tady Messenger. Viděla bych to ještě dneska tak maximálně na hodinku, kdybyste se chtěli zeptat. Jo, Kláry, já tě tam vůbec nevidím. Píše, že tam, že už čeká, tak jsem mi někde jenom přehlídla v chatu. Tak je to dobrý. Jo, já už tě vidím, kdy ty máš jinou barvu. Ty máš jinou barvu toho. To jsem trubka, sorry. Super, klidně si tady můžem takhle navzájem pomoct s těma videama. Paráda. Patrik píše, děkujem za odpověď, porozmýšlím nad tím. Donedávno jsem měl psíka, ale otrávili ho. To mě moc mrzí. Sakra, čet. Dobrý, už píše Klárka. Pardon, já to vypnu ten čet, aby mě to tady nemátlo. Tak, mrknu na moje poznámky, já jsem chtěla začít plíst přetahovadlo, ale jsem nějaká líná dneska. Co to je? To je nějaký velký špatný. Tady to mám, jsem se zamotala. Jo, takže... Bobíka jsem řekla jsem všechno o veterině a že rozlejvá tu vodu, jsem vám chtěla říct. Videa v týdnu, co jsem dělala, ukázala jsem vám, přetahovala, jo, a teď ty... Jo, já dám ty hlody, to bych chtěla. A pak bych mohla dát tu inzerci a nakonec vám ještě pokecat. Tak bych to nějak viděla. Teď s váma ještě chvilku pokecám. Terko, očkej, odpovím ti, musím se mrknout, co píšeš, nestíhám ten chat trošku, je vás tady dneska nějak moc. Na co se ptala, já jsem slepá, já to nevidím. Hezky, Štefane, děkuju moc. Jestli se ptáš, Šárko, kdy mě můžeš poslat balík, tak kdykoliv, protože ta adresa je do mojí práce a já jsem tam od pondělí do pátku v podstatě furt. Já stříhám přes Movie Maker obyčejný. Angel Dog, mrknu na tvůj kanál, napíšu si to. Hele, Bobík se šel napít. Angel Dog, mrknu na tvůj kanál. Na něco se ptala Terka, ale já nevidím na co. Terko, napiš to znova, já to nějak nemůžu v tom chatu najít. Nebo to možná najdu dřív, než mi to od tady. Kájo, můžu se zeptat, můj pejsek je hrozně asociální, bojí se všech psů i mladších. Vím, že to může být jeho vzrůstem i věkem, 5 měsíců a je jezevčík, ale bojí se i 4měsíčních čivav. Nevím, co mám dělat. Hele, Terko, já nejsem zas takovej mega přeborník na výchovu, jo? Ale podle mě hodně dělá, jestli seš třeba z toho nervózní i ty sama. A bej tebou bych se obrátila na nějakého výcvikáře, někoho, kdo by ti s tím tou výchovou třeba poradil, kdo by přesně viděl, co děláte špatně, jak se bojí. A abys tomu pejskovi dodala trošku sebevdůvěru a aby neměl důvod se bát, ukázat mu nějaký pejsky, který jsou v pohodě, ukázat, že ty seš v pohodě a pomalu, ale jistě na tom pracovat. Kubí, určitě mám v plánu natočit ty videa o těch zvláštních plemenech, jenom teď mám v plánu hrozně moc videí o všem možným. Je, píše Martin, můj pes se volá Pátek. To je super, Pátek. To je super jméno, to je vtipný. Jo, to je moje adresa. Super, děkuju, Kláry, je to Praha 5, je. Máme nějakýho novýho odběratele, mrknem na to, kdo to je, já na to hrozně blbě vidím, když to mám zaplý.
Děkuju moc osobo, která si se právě přihlásila k odběru psího magazínu. Moc mě to těší. Seš číslo 3071, pokud dobře počítám, což je nádhera. Mrknem na to, kdo pak to je. Tady ty psi dělají zvuky. Sabina Sýkorová, děkuju Sabino, jestli to byla Sabina, jestli to čtu správně. Jo, Bobši, ty teď slyšíš, ty už to sežral, Bobík už sežral tu kostičku. A teď čumí, že nemá vlastně co žrát, on si asi půjde lehnout. Oba kluci si teď nějak rozdělili kostičku a Bobíšek nemá co žužlit. Tak to půjde spát, předpokládám. Určitě ho hodinový žužlání už unavilo. Tak. Emo, odpovím ti, jenom najdu. Píše, že máš labradora, že s ním chodíš na cvičák. Na co ti mám odpovědět? Ježíš Maria. Ještě má naučíš po slovensky, hej? Patriku, já mám kamarádku zo Slovenska a byla jsem s ní 2 týdny na dovolený a chytla jsem to, ty různý, jakoby to je hrozně nakažlivý, ta slovenština, ale nerada bych tak nádherný jazyk teďkon prznila. Víš, Bobíši, nebudeme prznit slovenštinu. Kurňa, vás tady je, že já ten chat vůbec nestíhám. Je nás tady 35. Pomalu. Bobíšku, co pak si utíráš očička? No, podívejte se na něj, na fešáka, mu otřu očička. Pojď blíž, myšičko, myš. Pojď ke mně, blíž. Tohle je Bobíšek, tak sdílejte toho fešáka. Koukám, že už máme na videu snad 34 lajků, to je nádhera. To jsou parády, musíš tady naset, tady je. Ale nepůjdeš ven. Nepůjdeš teď ven, musíš být tady, abych tě nestíhala hlídat, když streamuju, víš, Bobí. Jo, a ještě jsem o něm chtěla říct, že je trošku cítě, že je hrozně přecitlivělý, že když mu veterinář prostě jakoby cokoliv dělal, nebo minula jsem ho nějak blbě pohladila a on hrozně vyjekne a je takový cítě, jakoby, že prostě úplně cuká u veterináře a takhle, že není třeba jako Čiko, který je úplně flegmatický pohodář. Ježíši, tak já jdu zkusit. 40 nás tady je, to je nádhera. Děkuju, Patriku. Terka píše, že by zajímalo, jako máš, jaký mám názor na znalec psí duše. Ne, bacha, to je lampička. A ona naštěstí není... Ježiš, já jsem se teď podívala do světla, do té lampičky a nic nevidím. Ale vůbec nic nevidím, já tady mám jedno velké světlo. Ježiš, a tamhle další, samý lampičky. Nemám ráda znalce psí duše. Myslím si, že tam je pár bodů, kterých jsou jako fakt dobrý, ale pak je tam spoustu špatného. Je to na dlouhý vyprávění. Jo, lajky říkáte, nebo odběratele. Renča píše, miluju brabantíky. Píše Štefan, Kájo, teď mě napadlo, nechtěla bych si pomoct vyrábět ty přetahovadla, že bych si u tebe vyzvednul materiál a doma bych to upletl a pak bych ti donesl. Hele, Štefane, to by bylo úplně super. Můžeme se domluvit. Ale abych potom neměla víc přetahovadel, než jsem schopná vůbec udat. I když dneska se mi zveřejnila a napsala mi jedna známá, že by chtěli 16 přetahovadel do soutěže. Což mi říká, že bych měla začít ty přetahovadla vyrábět, abych měla dost přetahovadel. Takže já si tady rovnou jedno začnu nastřihávat a budu teď chvilku s váma četovat. Dejte mi vteřinku. No a musím to s těma přetahovadlama pořádně rozjet, takže jsem na to zvědavá, jak to klapne. Ani by mě nenapadlo, že budu prodávat přetahovadla.
Psí úsměv, zdravím, ahoj, zdravím, to mě těší, že jsi tady. Jo, a to bych vám mohla říct, to je pánečku nápad. Když jsme u těch přetahovadel, já jsem teďkon, jak některý jste koukali, já teďkon řeším, nebo jsem narazila na případ překupnice psu, od který umřeli, co vím, minimálně dva psy. A ona je prej velká podvodnice a je ulhaná a takhle. Takže jsem se o to začala zajímat a protože nevím, jak můžu zveřejnit podle autorských práv nahrávku jejího hovoru a vlastně fotky, které byly focený u ní doma a takovýhle věci, fotky z jejich inzerátu, kde ona nastrkává falešnou fenu. No tak jsem se kontaktovala s jednou známou, která jakoby je novinářka delší dobu a radila jsem se s ní. Doufám, že mě dobře slyšíte, když mluvím takhle dolů. No a ona vlastně má nějaký, já teď nevím, abych to neřekla jako nějak blbě, ale má prostě nějaký jakoby kulturní centrum nebo prostě nějaký takovýhle prostě malinký místečko v centru Prahy a nabídla by mi, že bych si tam, myslím, že nějaký pátek mohla jakoby udělat třeba to pletení uzlů nebo nějakou přednášku. A to, takže, což je úplně hrozně super věc, že si vemte, že já jsem jí oslovila ohledně videa, co chci dělat, aby mi poradila. A ona mi poradila a ještě mi nabídla tuhle možnost. Ještě dělá nějaký den s nějakou Prahou, takže tam bych taky mohla prodávat přetahovadla. Takže v momentě, kdy s ní vyšpekuluju nějaký to datum, tak bych vám dala vědět a mohli bychom se tam všichni takhle hromadně sejít. Já bych vám mohla ukázat, jak se ty přetahovadla pletou, mohla bych vám je tam prodat, mohli byste si tam nakoupit třeba voznáčky, nálepky a takový. Takže schválně by mě teďkon zajímalo, kolik lidí tady z Prahy by mělo zájem se nějaký pátek, zhruba třeba za 2-3 týdny, nevím ještě přesně ten termín, kolik z vás by se mělo zájem sejít v centru Prahy? Je nás tady 41. Tyjo, vy hypujete, Nutella TV, zdravím. Co tu vytváříte? 41, tyjo, to je hustý. To je super. To je super. Napište mi do komentářů, prosím vás, jestli byste se chtěli sejít v Praze. Jinak upozorňuju, že oni ty prostory jsou fakt strašně maličký, takže nás tam ani nemůže být moc, protože bychom se tam neposkládali. Aleš, Štefán, super, děkuji moc. Dan a Kiki, já bych chtěla, ale nevím, jestli můžu. Nutella TV, děkuju moc, tak třeba někdy, berte to jako takovej malej rozjezd, že to je šance se takhle setkat, že mi byly poskytnuty tyhle ty prostory. Je to fakt pidi prostůrek, nicméně myslím, že třeba 10 se nás tam vejde krásně. Teruš píše, že je ze Strakonic, z jeho českém kraji. Psíci, ahoj, zdravím, píše, že já chtěla. Lovely Pets, jedno to přetahovadlo stojí 80 korun. Já bych ti ho... vypadá vlastně takhle. Ono to je s tou lampičkou, je to blbě vidět. A má 45 cm. Tak. Tyjo, koukám, vy jste... vás tady je úplně ze všech možných koutů. Píše Martin, nechcem se do toho starat, ale měla si ještě nějaký problém s Denisou TV. Hele, já už s ní problém nemám vůbec žádný, ale asi se mnou ona bude mít trošku do budoucna. Ale tím o tom někdy třeba jindy. Kolik nás tady je? Kde by to konkrétně bylo? Bylo by to v centru Prahy. Mám ty zelený. Jo, já ještě musím... Bylo by to 46, super, tyjo, to už je úplně kousek od 50. Myslím si, že věci, co vyrábíme, jsou pěkné a jsem na ně hrdá. 45, 46, tyjo, to je hustý, třeba dáme 50.
Nevím, co mám pro to udělat, aby se nás tady sešlo 50, ale to nevadí, i 46 je krásný. Zdravím vás všechny. Kdybyste nevěděli a jste tady noví, já jsem Kája, jsem z kanálu Psího magazín. Tady za mnou teďkon Bobik marně hledá kostičku, protože tu svoji už sežral. A my tady takhle většinou pravidelně neděle kecáme o psech, o různých tématech. Už jsem dneska ukazovala Bobíka, povídala jsem o něm. Moc bych vás chtěla všechny poprosit, v popisku pod videem je video s Bobíkem. Když ho budete sdílet, uděláte mi tím velkou radost, protože ač už má video skoro 400 zhlídnutí, ještě Bobík nemá žádného vážného zájemce. A ve středu jde Bobík na kastraci, tak držte palce, ať mu to všechno dobře dopadne. Martin Schwab píše, ahoj Kájo, všichni tě teď sledujeme a zdravíme. Krom mopsíka, ten chrápe. Nejsi na Facebooku v nějaké skupině s mopsíkama? Ahoj Martine, zdravím mopsíka, i který chrápe. Jsem ve spoustě skupinách s mopsíkama, jsem, no. Ale teď bych tě všechny neřekla. 45. 46, jo, to je fakt těsný, to je hustý. Ne, mohli bychom to dát na to, že je to teďkon vlastně slavnostně, je to vlastně 40. stream, takže by se nás tady 50, jako si myslím, mohlo sejít. A já vyrobím další přetahovadlo, takže mám radost. Co, Bobši, co na to říkáš? Počkejte, já si přepnu. Ježiš, co já to tady mám. Co, Bobišku, co budem dělat? Máš ještě vodičku? Já on dopil vodu, mu budu muset dolejt. Aleš píše, že by přijel, i když bydlím na Moravě. Tyjo, to je super. Přeči si i druhou část, je to dlouhé, Kájo. Wow, tyjo, já ty vaše komentářů. Kájo, mohla, kdyby se ti líbilo to, co jsem ti poslala, domluvit třeba na mě senioru nebo na Skype na spolupráci. Hele, tak mi napi. Domluvíme se po zprávách, protože tohle je na dlouhý čtení a na dlouhou domluvu. Takže mohli bychom se sejít teda v centru Prahy. Kájo, chtěla bys slyšet příběh o psovi. Hele jo, ale nevím, jestli to zvládnem v tomhle chatu. Tak, mně se líbí všichni pejskové se mi líbí, jak pomerajní, tak ovčákové, ale ze všeho nejradši mám pejsky, jak originální křížence z útulku, tak cokoliv, co má splátlej čumák a má to takovou tu drštičku vlastně. Náš první pes byl kavalír, teďkon mám brabantíka, ale miluju všechny mopsíky, brabantíky, buldočky, dogy, všechno takhle. Natálie, tyhle ty motýlky jsou od Funky Dog a vlastně oni mi je půjčou, aby vlastně ty pejskové líp zaujaly na videu, protože mi to tak napadlo. Ale jinak je mají v různých prodejnách, mají třeba v Rebel Dogu, mají je v Huntru na Újezdu, ale jinak má i Funky Dog normálně e-shop. Ahoj Matěji, ten sraz by byl v centru Prahy, kousek od náměstí Republiky. Tak, dám teď chvilku prostor, já se podívám do bločku, jestli jsem na něco nezapomněla, máme hodinku fuč. Jo, ty hlášky jsem chtěla ještě. To vám chci říct, že... jo, tak to dám teďkon vám pro teď si pokecám zase s váma. Určitě vy, který mě sledujete, tak už vlastně a máte je i oblíbený. 41, klesá to, nevadí. Píše Gamežíček, že moje babička má kavalíra. To je úplně super pes, uznej, že miluju hady a mám doma dva sklípkany. Miluju všechnu havě takovouhle. Jediný, co úplně nesnáším, jsou sarančata, takový ty au. A uvidíte, jak je nesnáším, z toho dobrňavky. A pardon, to byla brňavčička.
No, prostě nesnáším sarančata. Jo, Kláry, naučila jsem se plést a zvládnu přetahovadlo za 20 minut. Jedu. Hele, určitě bych ráda nějakých pár přetahovadel věnovala do útulku pejskům. S taťkou máme zájem adoptovat si štěně z útulku, ale nevíme, kde hledat, aby to bylo blízko Prahy. Hele, Dané a Kiki, zajď si do trojského útulku. Oni totiž na webu nemají ty psy, ale mý rodiče mají odtamtud štěňátko a my jsme tam byli vybírat jakoby našeho psa. A já jsem úplně čuměla, kolik v Troji je štěňátek. Takže úplně nejlepší, co můžeš udělat, je když se s rodičema seberete a zajedete se mrknout do trojského útulku na štěňátka. Píše Patrik, pokud by si chcela a neprekážalo by ti, ne, já neumím číst tak tu slovenštinu, nevadilo by ti, tak bychom mohli popsat, si psát i ve volném čase. Hele, já bych si ráda ze všema psala, ale toho času je fakt málo. Každopádně klidně mi napiš na Facebook, na Psí magazín a já jako jednou za čas vždycky si ten čas odepsat najdu, ale nesmíte mě zaplavovat, jo? Nezaplavujte mě, prosím, protože toho někdy je fakt hodně. Keď se ztratí, furt křičím pátok. Martine, co křičíš s pátkem? Jsem teď mimo. Martin Čváb, Bobíček je nádherný jako všichni. Doufám, že se ti někoho hodného najde a nejlépe někoho jako si ty. I kdyby se nikdo nehlásil, tak prosím slib, že Bobíčka necháš u tebe, je určitě šťastný. Hele, určitě, já u sebe Bobíčka nechám, jak to jenom půjde. Jenom to má jediný háček, že třeba já teďkon pojedu jeden víkend pryč, takže toho určitě budu muset vrátit zpátky do útulku na ty 3 dny. A pokud to půjde, tak ho vždycky jako nechám u sebe, protože on je úplně bezproblémový, je pohodář a nechci mu to dělat, že by jako jezdil sem a tam. Ale nejradši bych, aby do té doby, do konce měsíce někoho našel, aby nemusel do toho útulku vůbec. Tak, já jdu číst, a, nebo já si připravím ten uzel. Je, Matěj, tady píše, rád bych se stavil popovídat, já jsem Matěj, potkali jsme se, když jsme byli u klece Sáry, bavili jsme se o bývalým ministru zemědělství. Je, Matěj, to tě zdravím, to jsem hrozně ráda, že jsi se stavil dneska takhle večer na pokec. A hlavně jsem tě hrozně ráda poznala, protože hrozně mě to tenkrát bavilo si s tebou povídat. Takže budu moc ráda, když naplánuju to datum, dala bych vám samozřejmě pořádně vědět a když se stavíš, protože se s tebou moc skvěle povídalo. Lindo, nevím teď, jestli jsem přesně ve skupině Mops v nouzi na Slovensku. Ahoj, Hajdenisko, zdravím. Srovnám si to na to pletení a jdeme na ty hlášky. Mám 2 věci k hláškám. První se vás na něco budu chtít zeptat. A druhý, co chci nově rozjet. Protože hlášky jsou oblíbený. A já bych teď co nejdřív chtěla natočit další díl hlášek. Já teď budu chvilku mluvit jak retardíček. Super, Štefane, děkuju, že jsi mi napsal. Zkusím ti to, mám radši, když mi píšete na Facebook, ale pokusím se to i vydatlovat na mobilu. Tak se budu těšit, Matěj, budu se těšit. Protože já mám hrozně nějak sekající se mobil, takže když mi píšete na Facebook a já si můžu sednout ke klávesnici, tak je to mnohem lepší. Hadžime! Ještě jednou napíšu ten příběh. Je, já to nestíhám. Lovely Pets píše, a mohla bych ti poslat nějaký hračky a starší obojky a vodítka, co máme po psovi, že by si to darovala do útulku. Hele,
určitě, kdybyste mi někdo něco chtěli poslat, tak já jezdím pravidelně do útulku Voříškov. A nebo můžete i poslat něco Bobíkovi, aby byl fešák do nového domova. Takže kdybyste chtěli adresu, máte v popisku. Hele, Štefane, klidně, když mi napíšeš na Facebook, budu fakt radši, děkuju moc. Kájo, z dálky vypadáš jak blázen do pejsku a zblízka se to potvrzuje. Jo. Začíná mi kručet v břiše, honí mě mlsná, takže já si pro něco doběhnu a jdeme na hlášky. Dejte mi vteřinku, prosím. Doufám, že mi mezi tím Bobík neuteče. Au, moje nohy. Doufám, že jste neslyšeli to křupnutí, to bylo moje koleno. Nazdar, Čikoušku. Čiko se přišel podívat, co to mám dobrýho. Ne, teď ne. Jsem měla svátek, tak jsem dostala to fife. Dokonce my se sešli teď tři. Tady někdo ví, co mám ráda. Ne, ale tak já bych mohla bych dát něco pejskům. Čiko, tady. Bobišku, na. Tady. Počkej, na, souvej. Já ti tady nasypu. Tak. A klukům tady taky nasypu. A dobrý. Kolik jsem měla psů na dočasku? Hele, samotnou by mě to zajímalo a chtěla bych to někdy spočítat, protože už jich bylo docela dost, no. Jo, já jsem chtěla to. Ne, to je moje kluci. Běžte. To je moje. To nebyl dobrý nápad dát něco psům a pak jíst sama. Ne. Běžte. Ne. Ne, běžte na místečko. Bobišku, běž si lehnu. Už to už bylo všechno. Běž si lehnu. Je, něco lehtá. Tak, kluci, běžte na místo. Tak, ptá se Šárka, jdeš zítra do práce, jdu. Bobišku, sedni. A on se rovnou lehá. Aha, to je dobrý nápad vám mu to. Počkej. Kluci sednou, vyběžte. Počkejte, si jich nasypu pár do ruky a dáme Bobíškovou tou. Dáme, kolik nás tady je? Děláš mi chutě, pardon. Já už vidím, já mám tady totiž nějaký blbej vlas, který mě šimrá na nos. Bobí, sedni a dej pac. Bobí, dej pac. Tak, vidíte to? Dává. Ne, kluci, počkejte. Musím odstrkat kluky, protože... Ale je tady kostička, kluci tady vytlili kostičku, takže Bobíka odlákám tím, že on si půjde žužlit kost a klukům dám zbytek. A dobrý. Tak, já nedávám psům čokoládu, to je pro mě, já jim dávám, já klukům dávám tyhle raspamlsky speciální, to není čokoláda. Běžte kluci, běžte na místečko, to je všechno. Ne. Dělám vám chutě. Vyhledám potom tvůj kanál Angel Dog, ano. 44 nás tu je, super. Patrik, no s takovým úsměvem musíš mít milion obdivovatelů, ale teda si vážně kouzelný. Hele, mám dobrý pocit. Hele, nemám milion obdivovatelů, vidíš, že ne? To by tady všichni byli dneska večer. Jaký mám názor na Denise a TV a jeho psy? Hele, o tom mi snad ani neříkej, protože bych se rozčertila nad tím, jak si pořídil toho prvního psa, a nebo toho druhého psa a vrátil ho. To je na dlouhý vyprávění. Na toho čukoušej se mám. Já vím, Renčo, že se můžu přihlásit i na počítač, i přes na Instagram, ale já když mám e-mail, Facebook, Instagram a dalších milion věcí, protože já nemám jenom psí magazín, já mám ještě fotokája, dělám firemní stránky a ještě do tohoto, takže já to mám nejradši buď na mailu, anebo na Facebooku, protože tam se v tom líp orientuju. Jak už je v toho třeba ještě Instagram, tak
Nedej bože, kdyby to byly další kanály, tak už vůbec nedávám. Hele, tenhle pátek ještě ne, Terko. Já dokonce něco v pátek mám, čověče. Nevím teď co. Já furt nemůžu najít nějaký ten příběh. Jo, Ter už píše ten příběh. Fuj, ten karamel nebyl dobrý nápad. Samueli, podívám se na tvůj kanál. Vydrž, napíšu si to. Samuel. Tak, napsáno. Tak. Denisa TV nic. Bonita, můj kanál se jmenuje I Love Animal, mrknu. I Love Animal, tak. A teď stačí, abych si nemusela chvilku psát. Díky Buddy a Terry za zahlášení, kolik nás tady je. I Kláry, 42, 46. Chelsea a Maki, ahoj, o co jsem přišla. Hele, už vysíláme hodinu a čtvrt, takže o docela dost, povídala jsem toho. Každopádně bude záznam, tak si ho pust. No, karamel je výborný, ale jenom, že se mi to lepí na zuby teďkon, že se mi blbě mluví. Ještě bych to mohla zapít. Vůbec nepiju. Mám doplňovat pitný režim pravidelně, protože mě bolívá hlava. A už vysílám hodinu a půl a dvakrát jsem si lokla. Já jsem se vás chtěla zeptat, napadla mě taková, já jsem to udělala blbě, neudělala, dobrý, už jsem se lekla. Napadla mě taková věc, protože vy máte rádi ty hlášky pejskařů, že jo, mě to taky baví, protože já na magazínu mám dost často jako smutný věci, jako třeba tu překupnici, mrtvý štěně, množírny a prostě ráda to proložím čas od času něčím veselým, třeba teď to bylo to video s těma brabantíkama, aby to nebylo furt takový smutný. No ale protože mi prostě přijde škoda, že takový jako dobrý nápady, jako ty hlášky pejskařů nemají tolik jako zhlídnutí. Tak jsem chtěla si třeba jako zkusit spojit s nějakým známějším youtuberem. A napadla mě dokonce jeden takovej, právě jako nabízel i pomoc, že to, a já mám vlastně i všechno vymyšlený, všechno sepsaný, takže opravdu mi jenom jde o to, že by tam mohl zahostovat. A mě by teďko jenom jen tak zajímalo, s kým byste jako chtěli, abych natočila nějaký video, kdyby jakoby ty hlášky pejskařů, koho byste si přáli, jako samozřejmě vám to asi nesplníme, když tam napíšete Kovyho, jako natočit s Kovým video hlášky pejskařů, ale on ani není jako v republice tady, jo, takže to úplně jako je nereálný. Ale jenom by mě to tak zajímalo, s kým byste chtěli, abych jako natočila hlášky pejskařů. Protože já bych ráda, aby v tom příštím videu jako někdo třeba hostoval, aby jsme ty hlášky pejskařů ještě víc jako rozjeli. Granule teďkon stojí video, to bych chtěla udělat v týdnu. Se Sárou se znám, Šáry. Se Sárou se znám, s tou bych se domluvit mohla. Bobíšek kouká, co to dělám. Se Sárou, všichni píšete se Sárou, ať něco natočíme. No, Sáro, tak jestli náhodou koukáš, tak je to jasný. Točíme příští hlášky pejskařů spolu. Všichni se Sárou píše. Martin píše se Sárou, Psí úsměv píše Kovy, a Fineman se Sárou, Šárka Gogoman TV, Chelsea se Sárou, Linda se Sárou, Kubí se Zlatokopkou Sárou, Kubí bez těch blbejch těch, Renča se Sárou, Buddy se Sárou, Psíci se Sárou, Gamebříček s Jirkou, Veru se mnou,
Zlízajo, Mend, Gogo, Patra, Bene, Natila. Díky, díky za tipy. Se Sárou nebo Lukeferim. Lukeferi ho ani neznám, čoveče. Šášula píše se Sárou, Nutella TV se Sárou, Šárka píše taky se Sárou. Dan svět podle Katky. Jo, Katka mi přijde strašně sympatianda. Ale nevím, jestli by si na mě našla čas, ale já myslím, že Sára, jo, já myslím, že když řeknu, když Sáře řeknu, že jste to chtěli vy všichni, tak bude muset chtít. Takže to vy, no jasně, Matěj píše, Sára je jasná. No, Sára je jasná, musí prostě, tak já se Sárou domluvím rovnou na další hlášek pejskařů. Tak to bylo docela jednohlasné jako hlasování, víceméně. S Terez Verbrovou píše Emma. Co bonito, co bonito, co je to za keci? Jaký keci? Hajdeniska píše, no jo, svět podle Katky je dobrý nápad. Jo, Katka je hrozná sympatianda, ta se mi líbí. Akorát, že se obávám, že zrovna ona je fakt jako velká youtuberka a že když jí napíšu, že si toho ani nevšimne. Takže tak. No. Lukeferi je něco jako kovy, ale je dostupnější. Tak já si to napíšu. Lukeferi. Mrknu potom. Děkuju za tip. Kubí píše s Kubou tak, s Katkou taky. Jo, napíšu Samuel, jo, napíšu jen to, ok, Samueli, mám to správně, píše Renča, i s Katkou, Šárka se Sárou, svět podle Katky, nebo Sára, píše Renča, tady řešíme jenom pejsky, tak neřešte nějaký tyhle osobní věci, prosím, jejich. Hele, stream skončí maximálně do 10 tady budem, protože zítra stávám do práce a ještě bych něco chtěla udělat, takže bych to viděla do 10 maximálně. Píše Dan a Kiki, Sáru moc nemusím, jsem spíš pro Katku. A tak tady začíná boj, akorát, že to je tak, že se Sárou mám skoro velikánskou jistotu, že to víc, nebo se věřím, že bychom to natočili s Katkou asi nerozmluvila. Já jsem to s nikým nedomluvila, já jsem jakoby mě někdo jako napad, s kým bych to chtěla domluvit, ale ještě jsem to s nikým jako nedomluvila. Ale to vám ještě neprozradím, já ji zkusím nejdřív napsat a pak vám to řeknu, protože vás chci chvilku napínat. A ani nevím, jestli to řeknu, jestli to není trapný třeba, nebo já nevím, prostě nevím. Hele, kolik už mám upletených přetahovadel? Zhruba 20. Zhruba 20, 22 možná, tak nějak, no. Je to těžký, Sára nebo Katka, nevím. Ahoj, Ekmo, zdravím. Budeš na nějaký nejbližší akci? Budu určitě na psím dni, má být nějaký psí den v Kladně. Tak to taky zvažuju. A pak bych udělala nějaký to setkání v Praze, nějaký ten pátek. A pokud by to klaplo dobře, tak bychom se mohli v centru Prahy scházet častěji. A u vás hrají Despacito. Ne, Martine. Ne, Despacito. To jsi mě teď nakazil, protože já jsem asi před 15 minut koukala na tohle Kovyho nový video, že jo. Despacito. Ne, ne, ne. Ne. Lillian Vo, smrknu. Jo, jo, mám Katku ráda. Katka, Katka. Ty mě napíneš jak k Šandy. Jo, budu vás napínat. Ať se máte na co těšit, ať jste zvědaví, protože já jsem taky zvědavá, jestli mi třeba vůbec odpoví.
Hele, to já se podívám, jestli jsem řekla všechno. Jo, ještě jsem vám neřekla další věc k těm hláškám. Já se jenom schválně podívám, jestli tady něco mám ve složce. Protože to je, teď jsem něco zavřela, no naštěstí ne. Naštěstí ne stream. Já jsem hrozně nevohrabaná v tomhle tom, že vždycky něco jako vezmu a zavřu blbě. Počkejte, já zkusím. Tady psí magazín 2017. Protože krom hlášek pejskařů, tak já i sleduju jednu skupinu a jelikož sleduju dalších asi 1000 skupin na Facebooku v obsech, tak se tam občas docela objeví docela dost drsný hlody od lidí. Počínaje od jakoby, no úplně neskutečný věci, jo. A já se tady jenom vydržte, co já tady zrovna mám, jo. Jo. Helejte, já vám třeba něco ukážu, jo. Ale nevím, jestli bych neměla začernit tu osobu, co to přidala. Ale to nevadí. Dala to... jo, nebo tak počkejte. Hele, máme novýho odběratele. Já na něj kouknu a já mezi tím začerním to jméno, aby to nebylo blbý, že takhle někoho ponižuju na streamu, protože zrovna mi první fotka a je fakt přehnaná. Wolfíku, Wolfíku, děkuju moc za odběr a zdravím tě. Už ta první fotka je úplně nejvíc přehnaná, ale já fakt musím zadělat to jméno, protože kdyby se ta slečna potom viděla náhodou tady na streamu, tak by to bylo fakt trapný a blbý, jo? Nicméně to bylo někde veřejně, ve skupině, v nějaký, přesně na Facebooku. Čekaj, jak to pojmenuju, abych to našla. Hlot. Dám tomu název hlot. Uložím si to na plochu a ještě tam musím vygumovat. Vygumuju tohle. Jo. A jméno, pardon, omlouvám se, že to chvilku trvá. Ale tohle prostě, mě by zajímalo, co budete na tuhle fotku jako říkat, jo. Protože mě jako upřímně občas zůstává rozum stát. Co ty lidi jsou schopní na ten Facebook dát. Nejvíc mě s prominutím krká, je, chtěla jsem říct prostý slovo, ale nebudu sprostá, protože mě se nelíbí, když prostě, já jsem občas docela sprostá, ale nelíbí se mi to a nechci být sprostá. Ne, nebudu teď koukat do chatu, chci něco říct a já bych se pak do toho zamotala. Jo, hrozně mě krkaj, děkuju za dalšího odběratele. Nutella TV, děkuju Nutelko, děkuju. Hrozně mě krkají třeba ty dotazy, když má někdo nějakého nemocného, zraněného psa, kterýmu se něco děje a dává první dotaz na Facebook, jako jestli mu někdo neporadí, co s tím, abych okamžitě odvolala veterináře, ne? Nebo třeba tam jsou občas opravdu úsměvní. Ty jo, co tady blbnete? Vy jste se nějak rozjeli s tím. Pí, péje, děkuju péje. Teďkom to šlo v obráceně, jsem to přečetla. Děkuju moc za odběry. To už nás tady bude, tak schválně podíváme. Začínali jsme 3062 odběratelů jsme začínali. Je, teď jsem si hejbla se světlem. 3062 odběratelů. Teď nás sleduje 44, což je úplně krásný číslo. A už nás je 3080. Děkuju moc. Děkuju, jsem ráda, že vás to baví, protože mě to taky strašně baví. A budu povídat možná i díl. Ne, dělám si srandu. Měla bych pít. Měli byste mi připomínat, ať dodržuji pitný režim. Další! Další, kdo tož? Já nic neřeknu, když budete furt odebírat. Děkuji, volej, love, ale nevím, jak se to čte, nejsem angličtinář. Nic, každopádně se teď chvilku nebudu koukat na donaty a už jsem teď zase přesně zapomněla. Jo, chci vám ukázat ten první obrázek, ty hlody. A já vám ještě ukážu, hej, co se děje. Ahoj Tome, je tady někde Tom? Tady Tome, ahoj, zdravím tě Tome. Je, to jsem ráda, že jsi přišel na večerní pokec, že jsi založil kanál YouTubekovej, aby si mohl tady s náma bejt.
Teď mi úplně vypadlo, co jsem chtěla říct. Počkej, já se napiju a ono mi to tam naskočí. Jo. Krom teda těch hlášek na Facebooku, ty hlody na YouTube, na Facebooku, hlody pejskařů, jakoby, nebo to, co prostě oni jsou schopní vyplodit na tom Facebooku. Nemám ráda přesně ty dotazy na tu veterinu, ale někdy tam třeba minule jsem udělala takovou vtipnou koláž, že někdo dal fotku, jak je na záchodě a jak tam má svého psa a teď se tam začali všichni prostě přidávat a já jako upřímně přiznávám, že jsem trošku stydlivá a prostě dávat fotky z vany, ze záchodu, my už prostě jako zasměju se tomu, ale nebo jak mi sedí pes v trenclích, prostě nevím, už mi to přijde prostě přes čáru. A chci vám takovýhle věci ukázat, takže by mě zajímalo. Zdravím LPS Vanesku, pamatuju si tě. Takže by mě jako zajímalo, jestli by vás tohle to zajímalo. Já vám ukážu první fotku. Já si to nastavím. Teď úplně první fotka, která na mě vyskočila v té složce. Je, teď on... Já to musím... Jo, já už vím. Plocha... Víte, kde to mám? Jak se to jmenovalo? Jo, hlod se to jmenovalo. Tady. Si to otevřu. Zamazala jsem, co jsem potřebovala zamazat. A přepnu si vás, jo. Tady se zmenším, šoupnu se. A ukážu vám prostě první takovou jako perličku, která mě teď tady naskočila jako první, jo. Můžete mi pak třeba nějaký takovýhle i posílat, když něco objevíte, jo. Takže tady vidíte slečnu, jak se prostě takhle jako koupé se psem ve vaně, jo. A tady píše, ona si tam úplně hověla. A další hned první komentář, ta je slaďonka, jo. Takže tady prostě nějaká slečna dala první fotku, která tady na mě jako vyskočila. Bylo, že se prostě, jako, dovedete si představit, jako už máme pod, nemáme po 22. hodině. No tak to nebudeme jako nějak víc rozjíždět, jo, aby jsme... byli slušní, ale prostě mě by zajímalo, jestli vám tohle přijde normální, nebo vám to nepřijde normální dávat na sociální síť takovouhle fotku ve vaně se svým psem. Tak, já se vracím za váma na chat. Protože mě tohle přijde docela jako zajímavý téma, takže bychom to mohli jako řešit tyhle fotky občas. Takže bychom třeba dali každý stream 3 takovýhle fotky. Jaká je moje nejoblíbenější youtuberka a youtuber? Hele, mám ráda toho Kovyho určitě, ten mě hrozně baví. Kovy je úplně nejlepší. A pak třeba mám ráda, no hrozně moc jich je, ale třeba jako Kovy je fakt známý. Koukám třeba na Pítu, ten je takový drsňák, ten mě jako baví. Na Vizory ho docela občas kouknu v poslední době. Na Zlýho Zaju koukám. Je to různý. Piju, děkuju. Veru, já si teď vzpomněla na tvůj slaměný klobouk, co jsi měla na akci s adresáři. Myslíš tenhle slaměný klobouk? Můj oblíbený klobouček. Co říkáte na psem? Píše Natálie. Mně to teda nepřijde normální. Nebo Fineman. To je možná až trochu úchylný. Gamežičku, klidně mi pošli fotky tvýho psa. Nikola Bartoňová. To je teda síla. Tomáš Kreml. Ocásek má puch nikde. Tak to mě ani nenapadlo. Já doufám, že... Ne, to nedoufám, že ho má ufiklej. No... Šárko nedala ještě Denisa a Luboš pokoj. LPS Vanessa, jo, please, řešte ty fotky, je to sranda. Verča píše, že se jí to moc nelíbí. Jo, Samueli, podívám se. Takže počkejte, tak já schválně mrknu, jestli ještě najdu nějakou další perličku, jo. Nějaký hlod. Ale nevím, jestli to tady právě... Jo, tady. Tady je nějaký hlod. Počkejte.
No, to je super video. Ne, tak počkejte, já musím jenom zase zamazat jméno tý ženský. Ne, tohle jsem nechtěla zmáčknout. Aby jsme neukazovali jméno. To není zas tak ostrý, jo, ale zase je to další věc, protože já si přesně myslím, že díky těmhle jako útržkům z Facebooku vám můžu krásně ukázat, jako vysvětlit různé problematiky, jo. A tady jeden velký problém, jako vidím. Ještě ji zamažu gezicht. Soubor uložit jako hlod, tohle bude hlod 2. Tak, ukládám hlod 2. I otevřu si ho a ukážu vám ho. Jo. Tady zavřu, tady to zavřu. A pak zkusím najít ještě něco jako epesního do třetice všech. Mám jeden takový velký tip, který vídám dost často, ale nevím, jestli ho tady budu zrovna mít uložený, jo. Ale jdeme na tohle. A pak se mrknu na chat, jo. Vydržte vteřinku s chatem. Počkejte, kameru. Je, kameru jsem vypla, pardon. To jsem nechtěla. Tak a obrazovku. Šup, jo. Tady nějaká další slečna dala do skupiny Výcvik výchova krmení psů o první opravdu otevřená skupina bez cenzury. U téhle skupiny je hrozně vtipný, že se říká, že je bez cenzury, ale v životě jsem nezažila skupinu s větší cenzurou. Už si tam ani netroufnu dát jeden jediný příspěvek o magazínu, protože už mě z ní asi dvakrát vyrazili. A je to fakt jako fašistická skupina prostě, jako hrozný. Ale jako dobrý, když tam sekáte latinu a dodržujete pravidla, tak je to v pořádku, ale ty pravidla jsou úplně na palici. Ale tak jako je, když někdo chce, tak ať to tak má, jo. A tady píše nějaká osoba. Máte někdo zkušenost a nebo březí fenečku? Ráda vyslechnu, na co vše se máme připravit. Děkuji za rady i fotečky. Naše Lea, 49. den březosti. Podle mě to je nějaký ořech a další odběratel, děkuju, mrknu potom. Podle mě je to nějaký ořech a úplně nejvíc se děsím toho, že teprve ten 49. den březosti ta ženská řeší, co jí vlastně čeká. Jo? Třeba se pletu, už si toho načetla na internetu spoustu a teď jako ještě chce třeba nějaký další informace, že by se dozvěděla něco novýho, což samozřejmě na jednu stranu jako šlechtí, ale právě se bojím toho a často to třeba i na tom internetu vídám, že ty lidi prostě jsou pak najednou zaskočení u toho porodu a nedej bože, když jim Fena doma rodí a oni píšou dotaz, že Fena porodila třetí štěně, co máme dělat prostě a takhle, to je špatně. Jo, takže se zase vracím, chvilku pokecáme a pak najdu nějaký čtvrtý totální hlod, jestli vás to baví. Když vás to nebaví, tak už to vypneme a pojeme spát. OK? Souhlasíte? Kolik nás tady vůbec je? Kolik nás tady vůbec je? Blbý zvuk. Přes co streamuju? Jak se tomu říká? OBSko. Přes OBSko streamuju. Takže Dakloka, člověče, Daklok, to mi něco říká. To mi něco říká. Napíšu ti pak komentář. No, Teruš píše Bobík. Jo. Bobík je, koukám, docela dobře vytuhloň. Takhle vypad z toho pelíšku. Píše Šárka, ty lidi jsou fakt, takový fotky mi připadají trochu nechutný. A tak to jsem fakt ráda, že se shodneme. Co takhle nová série Psí Photoshop? Určitě by se to chytlo. Jak to myslíš, Nikčo? Já se teď nevím, jak to... Fine man, já jsem byl tuhle na záchodě a najednou slyším, jak někdo škrábe na dveře. No, kdo to asi byl? No, to znám, no. No jasně, no, klasika. Každá fena by měla mít jednou za život štěňata. Lidi tomu pořád věří. No, přes tohle to je věc, která mě hrozně štve. A pak třeba, když mám točit nějaký vtipný hlášky pejskařů nebo video o granulích,
tak mi holodají v hlavě takovýhle věci. Jaká je fáma s tím, že fena by měla mít jednou za život štěně. Teďkon zrovna, já vám to schválně přečtu, jo? Nebo nebudu vám to přečíst. Teďkon včera dal kamarád na Facebooku vyfocenýho svého psa, prostě v takový poloze, že tam bylo nejvíc dominantní to, co, čím pes je dominantní. A hnedkon mu tam nějaká kamarádka psala, je, já mám fenečku, můžeme jako mít štěňátka. No a on hned, no jasně, super. No v ten moment se ve mně úplně začala vařit krev, že on má bezpapírovýho psa. A hned nějaká, dá tam fotku a hned nějaká kamarádka, jo, štěňátka, budeme mít štěňátka. A on, jo, super, tak jo. A ona, tak já zjistím, kdy bude mít první hárání, mělo by to být někdy na podzim. A já opět, ne. Takže jsem tam pak napsala nějaký komentář, jako ať se podívají do inzerce, že tam hrozně moc takových psů, že je fakt těžký jim najít pána, a jako, že to nemyslím nějak zle, nevím jak tak. Piju, piju. No a to. A ona normálně, ta holčina tam potom napsala, že to tam jako napsala tak zbrkle a že jako se jako zná tu problematiku množírena, že žádný štěňátka vlastně nebudou. Takže já jsem v první moment byla hrozně naštvaná a pak jsem se hrozně uklidnila, že to vlastně dobře dopadlo. Já taky říkám pomeranům pomeranči. Už jsem se napila. Verča, Kaj, co si myslela tím na Facebooku, jak jsi se ptala, jestli nikdo nemá štěně od jedné paní. Brzo se dozvíte víc. Brzo se dozvíte víc. Kolik nás tady je? 36? Koukám dobře. Karamel. 36. My slepí pusa tím karamelem. Ten je fakt skvěle vytuhlej. To je dobrý. Tak. Tome, proč mě nutí pít? Protože nedodržuju pitnej režim a udělala jsem si tady celou láhev pití a po hodině jsem zjistila, že jsem si ani nelokla. A měla bych prostě dodržovat pitnej režim, tak proto mě nutí pít. Ptá se Šárka, netrpí pejsek, když ho máš u sebe a pak jde pryč? Hele, je to individuální. Většina psů, nebo jako co já jsem se setkala, tak většině těm psům je to jedno. Protože oni, ne každý ten pes je závislák a v momentě, když se projde tímhle s tím. A určitě je lepší, když je bobíšek takhle u mě v dočasné péči doma, než když by byl vlastně v útulku v kotci. Takže já třeba se snažím ty pejsky zas tak strašně nerozmaslovat, i když to jde těžko, někdy to jako samozřejmě dělám. Aby on to vlastně bral jako by tu přechodnou tu a v momentě, kdy si ho vezmou ty noví lidi, tak ho samozřejmě taky rozmazlujou. A když je tomu psovi dobře, tak jemu to nevadí. Jsou prostě různý psy, který jsou závislí. Třeba můj jeden pes byl fakt závislý a když byl beze mě, tak i nechtěl ani žrát. Ale třeba Čendovi je to úplně šumafuk, ten by odešel s prvním člověkem, který mu dá něco lepšího k jídlu než já. Děkuju, Teruš, děkuju. Hele, zase to s tím pitím nepřehánějte, jo, nebo se mi bude chtít pak čůrat. Hele, to já se mrknu, ještě co jsem chtěla říct, jestli jsem na nic nezapomněla. Bobík, veterina, jsem řekla, jak jsme dopadli. Ukázala jsem Bobíka, ukázala jsem videa nový, jaký byly. Ukázala jsem vám přetahovadla, který si můžete kde koupit a vymysleli jsme, že bychom se mohli sejít v Praze nějaký pátek. Inzerci daruji bych nechala na příště, protože to jsme měli teď v pátek, sice jsem to chtěla dneska dát, ale už to nestihnu, nechci dneska. Co je pomsky? Pomskyho? Jaký máš názor na pomskyho? Nevím, co je pomsky. Tomáš, s jakým nejhorším případem týráním psa jsi se setkala? Hele, Tome, bylo toho hodně.
První, co se mi vybavuje, tak je jeden pes, který nebylo to zas tak hrozný týrání, ale ty lidi ho mají prostě na zahradě, na řetězu. A ten pes je tam prostě 24 hodin stylem, že mu přijdou dát jednou denně nažrat a zkontrolují, jestli má vodu a nechodí ho nikdo venčit. A pro mě je nejhorší tahle ta bezmoc, kdy s tím vlastně nemůžu nic udělat pořádně. A ráda bych zas se vůbec zajímala, jestli tam ten pes ještě je, protože už jsem tam dlouho nebyla a neřešila jsme to, zkoušeli jsme to, hlásili jsme to na krajskou veterinární správu. Může se podívat, jmenuje se Falko, mám to ve videích. To Falko pes na řetězu, nebo tak se jmenuje. A prostě je to složitý, štve mě to z toho důvodu, že s tím vlastně nic nezmůžu, protože když jsem napsala na krajskou veterinární správu, my jsme to zkoušeli nejdřív po dobrým, abych to řekla postupně. My jsme to zkoušeli po dobrým, x lidí se mu zkoušelo domluvit, on na každýho akorát prostě řval, nadával, vyhrožoval, že to došlo do takového stádia, že se ho vlastně všichni bojejí. On je to nějaký blázen, ještě ke všemu je to tak trochu známá osobnost, takže by se to dalo i docela rozmíchat. Já už jsem na to upřímně se přiznávám úplně zapomněla, kdyby jsme to teď nepřipomněl. No a my jsme tam teda zkoušeli i psát mu dopisy, že prostě tam bydlím kousek vedle, že bych ho ráda chodila venčit, že jsem jako nějaký dítě. A takový, on samozřejmě nic, mail, nic. A tak jsem tam poslala i krajskou veterinární zprávu, která mi poslala jako vyjádření po nějaký době, že tam vlastně nic neschledala, že ten pes je jako 3x denně venčený, což lidi říkají, že není. Já tam samozřejmě nemůžu 24 hodin stát a hlídat to. No, takže že tomu majiteli něco domluvili, že pes má, že nějak si měl nějaký problém, něco tam. Já bych to musela najít, to vyjádření té veterinární zprávy. No tak já jsem se na to vyjádření odvolala, psala jsem tam s tím, že jako ten pes není 3x denně venčen, že naopak je tam prostě na tom řetězu fakt 24 hodin. A jestli by pomohlo, když bych tam dala jakoby skrytou kameru a celý ten den bych natočila, aby to viděli. No a mě samotný z té veterinární zprávy napsali, že to je vlastně k ničemu, protože to není úřední, jako úřední záznam a že by to teda, že to není jako doklad a že nemá jako důvod tomu chlapovi nevěřit. Takže vlastně tohle třeba je jedna z bezmocí, ale ne vždycky to takhle blbě dopadá. A potom co další nejhorší týrání, tak měla jsem tu čest i s množírnou a jak víte, měla jsem teď nedávno v dočasné péči dvě čivavy. A tam si nechci domýšlet, co se jim dělo podle toho, jak byly strašně vyplašený ze začátku a fakt mi trvalo strašně dlouho, než se z nich staly mazlivý a pohodový psy. Takže asi takhle k těm týraným psům. Smutný jsou občas ty psy od bezdomovců, ale některý se o ně starají krásně, ale třeba jste viděli video Aaron od bezdomovce, tak toho mi taky bylo líto. Takže kříženec, pomerajná a husky, ono to se mi nelíbí, protože nejsem proti křížení dalších psů, všich je nakřížených dost. Máš i jiné oblíbené zvířata, kromě psů? Jo, já mám ráda víceméně všechny zvířata. Mám hrozně ráda opičky, mám ráda slony, sloni jsou pak skvělí. Kočky, všechno. Škytám. A Bobšík taky škytnul, my jsme škytli oba dva najednou. Píše Tomáš Kájo, to je hustý, ještě poslední dotaz. Plánuješ nějakou vánoční akci pro pejsky ve prospěch pejsku? Hele Tome, momentálně plánuju tu akci Ten psí den, který bude 9.9., kde vlastně i Psí magazín oslaví 2 roky a budeme i slavit 2. rok psího dne. A jak se potom, protože to bude docela fuška a už se to nezadržitelně blíží, takže potom se oklepu, odpočinu si, oklepu se a pak něco určitě bych ráda naplánovala. Protože mám možnost momentálně nově nějakých prostor, tak bychom se teoreticky i měli kde scházet. Jak si na tom s těma daníčkama? S jakýma daníčkama? Názor na Jack Russella. Hele, mně se ty psy se mi líbí, ale upřímně bych to nechtěla, protože na mě jsou moc energický. A bála bych se, že bych nedokázala uspokojit tu jeho potřebu něco dělat. Hele, Bobík,
Kubik je slepej a protože je takhle jako handicap, no o tobě se bavíme. A protože je takhle handicapovaný a to, tak tady mám vlastně pro jistotu takovouhle klec, aby ho mohla oddělit od kluku, aby ho neotravovali, aby tady furt neboural mezi židlema a takhle. 2 roky, no. Já už dělám psí magazín 2 roky. A ten třetí má být zlomovej prý. Položila jsi si někdy otázku, kolik si pro pomoc psům obětovala? Ne. Občas si říkám, že normální lidi tráví dovolený někde u moře a já si vlastně dovolený vybírám na to, abych si mohla být na veterině, když mám nějakou dočasku nebo tak. Ale ne, vůbec nad tím takhle nepřemýšlím, vůbec. Protože já to beru tak, že spoustu mých vrstevníků, třeba, já nevím, baví hrozně čumět na seriály. Já jsem třeba, když jdu třeba na nějakou oslavu nebo něco, tak se tam třeba lidi nebo kamarádi začnou bavit o nějakých seriálech. A já jsem úplně totálně mimo. A teď si vemte, kolik ty lidi, aby vůbec jako se mohli bavit o těch několika druhých seriálech, kolik oni stráví času koukáním na ty seriály. Jo, a já třeba tohle z toho dělám, protože mě to prostě baví. A já i když třeba koukám, já mám třeba ráda dokumenty. Jo, já třeba úplně miluju dokumenty. Takže já zase třeba strašně sjíždím dokumenty, třeba o Severní Koreji, nebo miluju cestopisy a takový. Takže zase já to, ale dokážu o to něco dělat. Takže já třeba koukám na televizi, ale u toho třeba teď pletu ty přetahovadla. A takhle, nebo u toho vařím, nebo cokoliv. Takže někdo třeba stráví hroznýho času, aby měl doma uklizeno, nebo už třeba i mají některý holky v mém věku, už mají třeba rodinu, takže tráví ten čas s rodinou. Já dělám prostě tohle, protože mě to baví a dělám i spoustu jiných věcí, jenom je potřeba to naplánovat a hlavně dělám něco, co mi dává smysl a to je to, co mě strašně naplňuje, že třeba spoustu lidí něco dělá, protože je to baví, což je strašně hezký, já třeba hrozně podporuju, mám kamarádku, která se hrozně zhlídla v make-upu, jmenuje se Koki 9, nebo tak Koki 8, Koki 9 a je úplně úžasná a fakt se jí v tom daří, nebo mám kamarádku, co dělá psího kouče. A fakt těmhle lidem fandím. A proto mě to baví, prostě, protože mi to dává smysl. A třeba, nevím, začala jsem chodit fotit psy do útulku, teď jsem začala točit a vím, že třeba má smysl, že díky tomu, že natočím to video, tak třeba Bobík najde dřív domov. A já díky tomu, když on najde dřív domov, tak já zase budu moct mít jinýho psa tady. Pití, napiju se. Děkuju. Mě to šplouklo do oka. Vám, že ho nebudu mít rozmazaný. Dneska tady ublížím. Tak. Dneska mi to přetahovadlo jde pomalu. Už streamujem. 21.54, přátelé. Teda mě jde ten notebook trošku napřed. Každopádně si myslím, 36 lidí nás tady je, jo? Kdyby náhodou jsme se nějak zakecali, měli jste dobrý dotazy, tak bych ještě to. Každopádně si myslím, že jsem dneska řekla všechno, co jsem chtěla říct, takže jakou si vystudovala školu. Helejte lidi, já bych vás chtěla poprosit o jednu věc. A neberte to nějak zle, ale prostě... Já sice jsem youtuber, ale prostě chtěla bych se jako zachovat nějaký soukromí a to. A byla bych hrozně ráda, kdyby tenhle kanál byl hlavně o věcech, o psech. O dotazy, moje názory, třeba o Čikovi, o Čendovi, o Bobíkovi a takový. A vy mi dost často píšete nějaký osobní jakoby dotazy, buď na mě, nebo i třeba na někoho jinýho. Já vám třeba občas na něco odpovím, ale byla bych ráda, abyste to sem netahali. Protože bych fakt chtěla, aby to byl prostě kanál o psech a ne o mně. Já chápu, že jste třeba hrozně zvědaví na některé věci, ale já to prostě nechci ventilovat. A byla bych hrozně ráda, kdybyste to akceptovali. A až budu třeba chtít, tak udělám nějaký video, kde bych vám odpovídala na určité otázky. Ale odpovídala bych fakt jenom
na to, co bych chtěla. Takže třeba teď se tady ptá, jakou mám, jakou jsem vystudovala školu, tak to třeba je mimo psy, ale to vám klidně řeknu, já mám vystudovanou střední oděvní školu. Myslela jsem si, že ze mě bude návrhářka. Prakticky jsem studovala hodně oděvní technologii a vlastně jsem se dopracovala k tomu, že pletu uzle. Ale třeba jakoby chtěla bych mít jakoby svý trička, jakoby kolekce a takhle. Dokonce jsem si snad i už i založila jako nějakou doménu, že bych dělala jako svoje věci, ale ono je to strašně finančně a časově náročný pro pár korun. A nějak jako mě to neto, no. Klárka byla venčit. Takže tak, děkuju moc, píše vše o Andulkách, máš krásný pejsky. Děkuju. Jaký je můj názor na bezdomovce ze psama? Hele, já jsem, nevím, jestli jste si to postřehli nebo ne, ale já spolupracuju s organizací Psí život, která právě se stará o tyhle pejsky od bezdomovců a byla jsem s nima i párkrát v terénu. Točili jsme tam i reportáže a takhle. A on ten názor je různý. Některý ty psy se u těch bezdomovců mají fakt parádně a kde jaký Jack Russell Terrier 22 hodin zavřený v paneláku by jim tohle mohl závidět. Ale některý se samozřejmě mají špatně, protože ty lidi se nedokážou postarat sami o sebe, natož o psa. A jsem třeba ráda, že je někdo jako organizace Psí život, která na tohle dohlíží a vlastně jim ty psy kastrujou, starají se o ně po zdravotní stránce, dávají jim krmivo a takhle. Takže určitě, jo, bobíšství. Takže určitě doporučuji mrknout na Psí život. Fineman Kájo, nešla by domluvit nějaká spolupráce k šíření osvěty? Mám zkušenost s točením, střihem a poslední 4 měsíce miluju psy víc a víc. Mohl bych dělat video o různých tématech, množeních a podobně. Hele, Fineman, pokud bys měl zájem, já budu určitě hrozně ráda za pomoc a můžem domluvit nějaký sraz. Já toho času mám sice málo, ale vždycky se to dá naplánovat dopředu. Takže mi napiš na Facebook Psí magazín nebo na mailík info@psimagazin a můžeme se domluvit. Mají Čiko a Čenda rozdílné granule? Už nemusí, protože Čiko už od jednoho roku může granule stejný jako Čenda. Štefane, odepíšu. Lovely pet, tak v tom ti přeju, určitě to zvládneš a dotáhneš to daleko. Chtěla jsem se zeptat, jestli je kinologická škola těžká. Hele, nevím, jak je těžká. Každopádně oděvní škola byla lehká. To je fakt jako, to byla úplně lehká škola. Jo, další fotku. Díky, Šárko. Love Horse, zdravím, Kájo, mám se dobře. To je dobře, mám se dobře. Tenhle channel je Čendův i Čikův, ano. Patriku, vůbec se vůbec mi nevadí. Ukážu Čika a Čenda, to bych mohla, Martine, to bych mohla. Já se podívám na nějakou tu fotku, jestli tady najdu ten hlod, co jsem fakt jako chtěla najít, ale... Teď jsem našla dost poučnej jeden, takže ten, jo, mám tady tu bombu. Možná dáme ještě dva. Kolik nás tady je? Kolik nás tu je? Mám dvě bomby. Mám jednu, to 33. OK, to musíte vidět. Protože jsem našla to, co jsem vám chtěla ukázat. Doufám teda, že to je ono. Ale, hele, nepoužívám něco speciálního na černou srst, snažím se nekrmit věcma, které mají v sobě barviva, aby mi Čiko nehnědnul, protože vy, který nevíte, tak černí psy po blbým krmivu hnědnou.
Fajn, mene, to bychom mohli natočit něco za redukci merle zbarvení. Hele, mě na to dokonce napadlo takovej námět na video. S tím, protože je to fakt průser a už se s tím setkávám jako čím dál tím častěji. Já si to i napíšu. Protože o tom merle zbarvení mi píše už víc lidí. A mě vždycky, když čím víc mi o něčem někdo píše, tím víc bych to chtěla natočit. Ale já tomu merle zbarvení zase tak nerozumím, ne? Ale mě napadlo, protože ty videa by měly být jako na jednu stranu jako vtipný, aby to zaujalo to diváky, když budeme jenom tak mluvit o něčem. A mě napadlo sehrát scénku, že se potkají dvě ženský v parku, který mají přesně nějaký ty merle psy, a že je napadne je namnožit. A že by pak se mohly odehrávat tři scénáře. První scénář, že ta fena umře při porodu nebo umřou štěňata, druhý scénář, že se narodí slepý, hluchý, třetí scénář, že se sice narodí nějakých šest štěňátek, podaří se je udat a jedno to štěně následně skončí v útulku. Prostě, že tohle jsou věci, co se děje, tohle bych hrozně chtěla točit. No, nebo přesně někdo chce štěně po svý fence, prostě, takže to je třeba to, co mě taky štve, že je toho prostě hrozně moc. Pití. Furt dělám uzle. Dáme jeden print, co jsem našla. Jo, já musím zase zadělat majitele, vydržte. Já vlastně nemůžu ukazovat print, když tam je uvedený asi ten, nebo já nevím už, jak to je, jestli to můžu ukazovat, nebo to nemůžu ukazovat. No, kde jsem to měla? Tady. Je. Pardon, musím to upravit. Oříznout. To je takový poučnej totiž. Ten je totiž dobrý. Šupy šup. Soubor uložit jako. Hlot 3. Tak. Že jedeme třetí hlot. Jo, ještě nejedeme. Já jsem si ho ještě neuložila, abych se ho neotevřela. Jo, mám ho. Ne, ho mám otevřený. Kde to je? Hlode, ukaž se. Tady. Se přede mnou schoval. Hajzlik jeden. Helejte, tak já vám ukážu další hlot, jo. Třetí a pak se ještě ukážem čtvrtý. Tady. Ve skupině Yorkshire Terrier, fórum pro milovníky všech barevných variant Yorkshireů. Ahoj holky, já jsem moc příspěvky nepřidávám, ale mám máslo na hlavě. I já si myslela, že není třeba zbytečné řezat, i když nechceme štěňátka a teď bych nemusela koukat na naše zlatíčko, které prodělala, nazvala bych to last minute kastraci. Jo? Děloha a vaječníky, plná cist, a hnisu. Tak vám všem přeju, ať jste rozvážní ve vašich rozhodnutích, neboť zdraví našich mazlíčků je ve vašich rukou. Ať jste všichni zdraví. Jo, tohle je příspěvek ke kastraci, docela zajímavý bych řekla. Protože evidentně paní váhala nějak s kastrací a nakonec se pro ní rozhoupala a vlastně bylo to last minute kastrace, jak píše. Já se teďkon ještě mrknu. Zdravím, Nelčo, ahoj. Hele, příště bude daruji. Už začínám být i docela unavená, takže to za chvilku skončíme. Píše Štefan, Kájo, myslím, že to můžeš ukazovat, protože to tam ten člověk dal veřejně. Já si jako taky myslím, no. Hele, já nemůžu Veru koukat na stránky troj, protože mě stránky troj u mě doma nefungují. Nevím proč, ale nejde mi to. Na něco se ptala Renča. Kájo, jak si na tom s těma deníčkama? Na tom jsem ještě bídně. Ale zase jsem na tom dobře s tím šopíkem na Facebooku, jak jste viděli. Mrknu na ten třetí hlot. Tak já tam nechám to jméno, jo? A uvidíme. Uvidíme, jestli mě někdo zažaluje. Protože z tohohle já umírám, jo? Tenhle
obrázek, ale já už to vidím na Facebooku po několikátý, jo, jako já chápu, že ty lidi nevědí, co to jako je, co se to tomu psovi jako děje a že tam tuhle fotku dávají, ale mě to prostě, vy, který se ve psech vyznáte a víte, jak to jako funguje, máme po 10. hodině, můžu vám to ukázat, protože já z toho fakt umírám, jo. Tak vydržte, já vám to přepnu. Já nevím, jak to mám i udělat, abyste to, jo, abyste to dobře viděli, já to zvětším takhle, by to mohlo být vidět dobře. Takže se podržte, dámy a pánové, na závěr dnešního streamu vám něco ukážu, jo. A doufám, že to vůbec můžu dávat, že mě kvůli tomu nezablokují kanál, protože, no nevím, ale každopádně bych si to pak mohla dát do záznamu a určitě by na tohle video koukalo hodně lidí, kdybych tam dala tenhle obrázek. Takže já vám to ukážu, jo. Tohle byl příspěvek. Jdeme na to, jo, jste připravený, já teda teď nekoukám na chat, ale jsem zvědavá na vaší reakci, jako, nebudu vás napínat, jdeme na to. Takže máme tady další fotečku od Nicole Klempířové, která dala na výcvik výchova krmení psů, zase opět první opravdu otevřená skupina bez cenzury, ale s velkou cenzurou. A píše... Dobrý den všem pejskařům, nevíte někdo náhodou, co by to mohlo být za boulí mezi penisem a varlatama? Je to tvrdé, vždy se to udělá během 10 minut a zase zmizí. Předem děkuju. Za, jo, takže tohle je perla, perla dnešního streamu na závěr, kterou napsala Nicole na Facebook. Jo? Já nevím, jestli vám to přijde taky tak vtipný. Napište mi, prosím vás, do komentářů, co si o tomhle myslíte. A já chci vědět vaše reakce, ještě si přečtu poslední reakce a půjdem do Hajan, děcka. Mrknu pak na Facebook. Píše Šárka, co to je, ty lidi se zbláznili, já umřu smíchy. Močák, ty vole, nebo počkejte, když dám tu moji fotku, tak pak neuvidím ten chat. No to je jedno, já už to nechám takhle. Sakra, to je, jak kdyby tam člověk dal svoje nahé fotky. No já doufám, že za tuhle tu fotku nedostanu nějaký ban teďkon. Že si nebudou myslet, že je to nějaký přirození. Jo, jinak, prosím vás, kdybyste někdo nevěděl, co ta paní měla za problém s tím svým psem, tak i psům se prostě občas tak jako stopoří penis. A to bylo to, co bylo na tom v obrázku. Určitě, fajnmene, napiš mi na Facebook, aby jsme se domluvili ohledně toho videa. Slibuju, že ti odepíšu, ale neslibuju, že to bude úplně hned. Pejsek má 4 kouličky, no. Hele, taky vás to tak pobavilo. Hele, píše Nikola, abych se neudosila smíchy. Hele, Terko, příště dám daruji. Už je dneska fakt hodně hodin. A daruji jsme dali v pátek, tak já udělám zase daruji. Daruji příště. Dneska jsme dali nově hlody z Facebooku. Zajímalo by mě... jestli se vám hlody z Facebooku líbí a jestli je mám zařadit vždycky k tomu, že bychom vždycky na streamu dali, jak daruji, tak třeba tyhle. Já půjdu po streamu vyvenčit psy, dám si asi véču, protože ještě tady mám zbytek ze včera, tak si ohřeju žraso. A dneska už asi pomalu, ale jistě vypnu. Ještě jsem chtěla sestřihnout jedno video, rychlovku, ale už dneska si myslím, že je neděle a že bych měla trošku taky si odfrknout, protože zítra je pondělí a začíná fakt zajímavý týden. Půjdem s Čikouškem na veterinu, půjde na nějaký test těch jeho kloubků, aby mohl být když tak uchovněných a ono by se to mělo těm psům dělat. Takže tak. Ahoj Kaj, zkus čtveratý způsob. Co myslíš čtveratý způsob? Hele, já myslím, že už ho mám dost dlouhý.
jsem se teď rozjela. Námět inzeráty. Inzeráty uděláme, námět na stream. My právě to je to, že my jsme Tome minule projížděli inzeráty, kolik psů je k darování, ale mohli bychom ty inzeráty, mě nepíše propiska, inzeráty dělat celkově. A to mě těší, ty jsi furt tady. Ty jsi ještě neodešel, takže tě to baví. Je, já jsem ho dokonce udělala delší. Tak já si furt říkám, že jako to... A ne, neudělala, já blbnu. Blbnu. Já jsem se koukala na to druhý a už jsem si myslela, že mám hotový. Ale já už mám docela krátký ty čahouny. Tak ještě dodělám tohle a jdeme do Hajan, děcka. Já vám chci hrozně moc poděkovat, že jste dneska dorazili na dnešní stream. Omlouvám se, pokud jsem nestihla všechny vaše dotazy. Určitě si je nechte zase na příště, protože budem zase, pokud všechno dobře dopadne a zítra na mě nespadne meteorit, nebo mi Čenda nerozkouše a mě něco a mě neklepne Pepka. Tomáš, měl jsem kávičku. Tomáš, já jsem měla kávičku taky, než jsem začala streamovat. Pro jistotku. Ne, už ho další ani neudělám. Fakt už to ani nejde. Tak, nevadí, nedá se svítit. Tenhle je totiž nějak extrémně dlouhý mi přijde. Takže za stream další hotový. Přetahovadlo, kdybyste někdo chtěl, může být vaše zeleno lososový, můj handmade. Tak, jo, vyšetření na pateli. Přesně tak, vyšetření na pateli. Kolínka. Nebo něco, kyčličky, nebo tak nějak. A prej ho asi budou na to uspávat. Piju, děkuju vám moc. Jo, napište, kdo jste tady, všichni jste tady skoro celou dobu. No, my ještě jedem, Lily, ale už končíme. Už. No, mě je taky smutno, že to musím vypnout. Já bych tady krafala hrozně dlouho. Dala bych i to darování, ale zase na druhou stranu si musím říct, že si to zase musím nechat na příště a tak, takže nemůžem furt kecat. Kecáme 2 hodiny, což je úplně nádherný, zase abyste se měli na co těšit. Takže tak. Dan a Kiki, já bych měla zájem o to přetahovadlo, tak mi napiš na info@psimagazin. A nebo na Facebook a Ježíš, vy jste úplně skvělý, nechte toho, vy úplně jedete. Ale to je, víte, jak je poznat ten rozdíl, kdy vy nevstáváte do školy a jste tady dlouho, protože vždycky po 10. už nás tady bylo tak 15, 12, 10. Teď nevím, jestli je to jako tím, že mě sleduje víc lidí, anebo je to tím... že vlastně nevstáváte, proto nechodíte chrnět. Už budu končit, už budu fakt, já vždycky ty konce mám trošku dlouhý, protože se mi taky nechce. Ale děkuju, že jsi se stavil a budu se těšit zase příští neděli, třeba jestli se stavíš na pokec. A hlavně my se uvidíme kvůli nálepkám, takže se moc těším osobně. Chtěla bych moc poděkovat Klárce, která mě naučila ty přetahovadla vyrábět. Já jsem to zapomněla dát poděkování do toho videa, za což se hrozně stydím, Kláry, omlouvám se, vynahradím ti to. A opravdu už to dneska utneme. Díky moc vám všem, kteří jste dneska komentovali, kteří jste koukali. Děkuju moc za to, kolik vás to sdílelo. Patrik píše, přejem pěkný zbytek večera, děkujem za další dávku tvýho úsměvu, potěšilo a zlepšilo mi to náladu, jsi skvělá. Děkuju moc, Patriku, děkuju moc, tohle to mě strašně těší, že vás to baví a mě to baví a že se takhle na sebe můžeme přes monitory aspoň culit. A další stream bude určitě zase v neděli, ráda takhle bych streamovala každou neděli, ale občas udělám výjimku vždycky a spojím se s váma i během týdne. Takže tak, Matěj, taky přeju dobrou noc, četla bych to tady 30 minut, všem vám ty jména, děkuju, je vás tady ještě velký počet. Mějte se krásně, dobrou noc, ať vás blechy štípou celou noc.
Dobrou. Ahoj.